Zřícenina hradu Ostrý se nachází na vrcholu kopce Ostrý u obce Dobkovičky nedaleko Velemína v Českém středohoří. Hrad byl pravděpodobně založen ve 14. století jako menší strážní pevnost, která měla za úkol kontrolovat obchodní cestu vedoucí z Litoměřic směrem na Louny. Do dnešních dnů se z něj dochovaly pouze nepatrné zbytky zdiva, valy a terénní nerovnosti, které však stále naznačují původní dispozici stavby. Přestože jsou zbytky hradu skromné, místo zaujme svou atmosférou, lesním klidem a krásným výhledem na okolní vrchy Českého středohoří. Hrad měl jen krátkou historii a zanikl pravděpodobně již v průběhu 15. století, možná v souvislosti s husitskými válkami. Výstup na Ostrý je krátký a nenáročný a je tak vhodný pro turisty hledající klidné místo mimo hlavní trasy. Zřícenina hradu Ostrý patří k méně známým památkám regionu, ale právě díky své nenápadnosti nabízí návštěvníkům autentický zážitek spojený s přírodou a historií. A pokud chceš vidět další zajímavá místa, tak mi nezapomeň dát odběr, ať ti nic neuteče.